Ahoj, opět se mnou hlásí doktor Zec s dalším dílem z hry Trigon Space Story. Pokračujeme v našem průchodu touto hrou a nás tady opět přepadl Venátor, jak je zvykem už vždycky. Tak pojďme do něj, jasně, Anihilátor, blablabla, jsme mrtví, to víš, jo. Hele, kolikrát jsem to už slyšel, tuhle hlášku od vás Venátorů. Já furt nevím, co jsou jako, co je Venátor, jestli to je ty lodi, jenže to je zase tam typ lodi tam jmenovaný, nebo jestli to je jako rasa, ale proč to není velkým V, no jako co to je, co to je Venátor? Pojďme jim zničit štíty klasicky a Anubisovou bombu, pojďme jim zničit možná zbraňový systémy, když... OK, ani jedno neprošlo, wow, jaké štěstí to mám na úvod. A počkej. Wait. Wow. Ha. 3500 peněz. 3 členové posádky. Ta hra mě uložila úplně někde... Wow? Když jsme... OK. Dobrá. Zajímavé. Tak, úplně jiná loď, takže vidíme aspoň, že toho, kdo vás napadne, je jako úplně random. Jo, není to jako, že ta loď, která pluje na tom... v tom sektoru a vidíte tu značku a vidíte, jak přeskakuje ze systému do systému, tak je to určitý typ lodi, který prostě je vygenerovaný a ten tam skáče a vždycky, když na něj narazíte, tak to bude ten samý typ lodi, je to úplně náhodný. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, proč mi ta hra jako save-nu... Okay. A jako úplně nevím, k čemu mi je ničení štítů, když obě zbraně projdou přes štíty, že jo, to je zbytečný. Mimochodem, tady totiž není jako možnost save, takže vy když dáte exit, tak doufáte v to, že ta hra se automaticky ukládá, ale ona se neukládá, ona se ukládá prostě někdy jakože autosave, ty vole, tak to je dost blbý. OK. To se mi nelíbí. A dříve než začnete zase bránit game design hry, kterou jste ještě nehráli v komentářích, tak se zamyslete nad tím, jestli skutečně to, co je zamýšleno jako mechanika ve hře, je opravdu jako přínos ku hraní, anebo jestli to je otrava. Protože... to, že je něco... špatně udělaný, neznamená, že to vývojáři zamýšlí jako ty vole, to zničíme. Že to vývojáři jako zamýšlí jako stížení hry oproti své konkurenci. To, že já pořádně nemůžu zjistit, co se děje na mý lodi, není jako vyšší obtížnost. Není to, že hra je víc hardcore. To je to, že to prostě není dobře udělaný. To, že se mi tady překrývá upozornění s normálníma tooltipama, to taky není jako úplně dobrý. Ale... to, že se vám autosaveuje hra a nevíte... Musíme se zaměřit na to, kdy se autosaveuje, protože opravdu jsem si toho nevšiml. Jestli se tady objeví, jak je tady pauza, tady se objeví autosave, ok, jak jsem slepej. Ale... to by bylo dobrý jako... co vám ještě zničím? Tady jsou dva lidi, jak tohle sejmeme. Ten jde pryč, parchant. Okay. Uvidíme, budeme sledovat. A já tady vyplácávám spoustu těch Anubis bomb a to se mi nelíbí. Použijem rakety. OK, to bylo nějaký tuhý. Oni jsou čím dál tím tuší, mi přijde. OK. Jo, ono se to savelo před tou stanicí, my jsme teďka na stanici, OK. To je zajímavé, že se to nesavelo po stanici. Wow, to je škoda, OK. Ach jo.
Já nevím, co jsem tady dělal. Já už si to nepamatuju od minula. Já už si to od minula nepamatuju. Hele, ale tyhle věci jsou stejný. Ty subsystémy jsou tady stejný. Market bude asi taky stejný. To bude taky všechno stejný. Rozhodně musíme koupit palivo, to je jasný jako. Kolik máme paliva? 9, ok. Koupíme jídlo všechno? Ceny se upravují, to je super. Jste viděli rovnou, kolik zaplatíte za těch 5, to je fajn. Asi koupíme všechno, jako proč ne? To jsou taky ty věci, které musíte kupovat asi všechny. Radši si to změním, abych nekoupil něco, co nechci. Rozhodně se mi teďka nepodaří asi prodat Anubisovou bombu. Hlavně máme jenom 3 Anubisové bomby, nebo? Wow! Nemám, počkej, kolik je stack? Můžu to přesunout? Nemůžu. Oh, wow. Možná v tom, možná jako v lodi u sebe, ale ne tady. Cože to tady měli? Mastiff Rockets. Co to je? Low power but inexpensive rockets. Kolik stojí? 40 stojí jedna. Mají jiný rakety? Nemají. Co je tohle? Dron replikant. Nevím, jestli se chci pouštět do dronů, protože kolikrát jako ty buildy jsou spíš jako, že jedete drony anebo jedete něco jiného. Záleží, jak je to tady. Ale na to nemáme jako prostředky teďka aktuálně ještě zapínat drony a podobné věci. To speed up relaunch, however they take a... OK. Co to za hull crew system? 10-20-20. 20-30-20. Ne, OK. Asi nemá smysl. Dobrá, a bar, já jsem tady jako najal, že jo, Dmitryho jsme najali, ne, Oudu, tak najmeme Dmitryho. A tím barem jsou úplně bez peněz. Dobrá, ještě jsem něco, možná jsem dělal něco tady, nevím, se na to dlabeme. A jdeme zpátky, všechno je, to je opravený, všechno je tady. Dmitry, nevím, proč je zde chudák. Pojď sem, pojď, budeš dělat štíty. Já vím, že ty na to asi nejsiš úplně. Když se podíváme sem, máme crew a klikneme na něj, tak vidíme co? Health, morálka, lojalita, to je jako všechno low? Jo, to je všechno super low. Se zbouří, ty jo. Cool high, jasně, to je všechno stejný. No, ty si mluví, že jako loď, která na vás útočí, je vždycky asi vždycky random, evidentně. Ale nabídka obchodu, teda minimálně co se posádky týče, a minimálně teda Dmitry tam byl stejný. A myslím, že i tohle je stejný. To je taky stejný, myslím, že. A možná obsah obchodu byl jiný, to už si nepamatuju. My můžeme jako technicky za to něco udělat se skrepem, že jo, tady nějaký jako vylepšení, ale to je zase kolo navíc a já nevím, jak vypadá mapa, že jo, teďka aktuálně. Nevím, kde je jako, kde kdo je. No, tady je Venátor, ten by po nás šel. My musíme teďka kam? Jo, sem. Takže 3 Venátory musíme proletět. To je super. Tak jdeme na to. Tak uvidíme. Tady něco je? Jaký nebezpečí. Oh, you come across aristocratic Etari fleet. Aristokratická etarijská flotila. Jsou naprosto nadšení, že mě vidí a vyjadřují svou touhu si užít sklenici nebo dvě lidského vína. Počkej, a je to víno z pravých lidí? Nebo co je to za víno? Jestli to není z pravých lidí, tak na to dlabu. Jaký obtížný život v věštkyni nebo vědmi nebo...
souhlasit a navštívit recepci. Říct tím, že máme povinnosti, nebo že jsme ve službě a opustíme systém. A necháme mluvit člověka. OK, necháme mluvit necháme je mluvit s člověkem. OK. Au, ne, ono to vyšle člověk. Ne, kdybych viděl, že to vyšle člověka na... OK, já myslím, že jako přes rádio budeme mluvit, nebo přes komunikátor nějaký. OK, pošleme svého člověka vyjednávat za nás. Je tak úspěšný, že aristokraty tak nějak jako přesvědčí, aby se stali sponzory naší mise. Wow! Dají ti část svých kreditů jako znamení respektu. Vlastně v závislosti na to, co děláme. Okay. To jsou chudý aristokrati, tyhle, teď jsem utratil 3200 kreditů. No a ještě po názvu venátoři. 3200 kreditů a no. Mimochodem, jedna věc je tady taky jiná trochu. My jsme furt jako relativně na začátku hry, jo, takže třeba v dalších soustavách to bude dost jiný proti FTL, ale myslím si, že jsem viděl někde na screenech nebo na nějakým GIFu na Steamu nebo ve videu na Steamu nebo kde to bylo, že můžete bojovat proti dvou lodím, že prostě bojujete s první a pod ní je druhá a pak bojujete s ní a jo, a takhle se prohodějí třeba, nebo možná každý kolo se budou prohozovat, nevím, ale že můžete bojovat, že můžou proti vám stát dvě lodě, což je docela zajímavá záležitost. My máme Anubisovy bomby a moc jich nemáme, takže jim zničíme zbraňový systémy, což jim to porouchalo úplně. Počkáme, až tam přijdou oba, odpálíme raketu a tam mine, ty krásu, okay, mám, co máme za rakety? Nic moc, okay. Ne, sem. Počkej, wait, what? Jak to, že můžeme dát jako... Jo, to je druhý a... Ne. Co to znamená, jako? Jako po pořadí útoku? Já chci udělat pum, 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 pum. To tady je furt ten křížek, tak schválně uvidíme. Hele, podporu života. Bum. To střílelo furt na tohle, mi přišlo. Ale svítí to. Je to výraznější nějaký, tak možná je to aktivní. Není to ta ripple fire? Kdyby to měl zatočit na tuhle? Jo, přepíná se to. Takže to je takový cyklus. Oh, to je chytrý docela. Je to v FTL? To není, myslím, že já jsem to aspoň nikdy nevyužíval. Jo, jakože vy si zadáte třeba jednu raketu hoď sem, jednu sem, jednu sem, jednu sem, jo, a on bude přehazovat furt. Tyhle, to je docela dobrý. OK. Hoď sem a hoď sem. Tak, střídej to. Tady máme ten teleporter, jsem si ho nikdy nevšiml. A hned jsme zase přišli od 20 toho. Hele, dejte tam ty BAPEF bomby, protože ty jsou šajze. A ano, bys musíme šetřit. A... Jeez, to bouchlo všude tak nějak. Ty štíty začínají být takový jako... Muaha, ta láška, to je dobrý. Ty štíty začínají být takový jako zbytečný, když máme zbraně, které procházejí těma štítama úplně jako bez problémů, že jo. Akorát máme munici, no, omezenou. Za chvilku nám dojde, takže to bude taky sranda. Počkej, tak to není nekonečný cyklus. To jakmile to dokončí ty zadané cíle, tak už to nepálí. OK. Dobrá. Tak to jo. Zabíjí to něco automaticky? Ne, nevezme to další munici v pořadí. OK. Tak aktivuj, deaktivuj, aktivuj tohle. Sice to je zbytečný asi už, ale výborně. Můžu já to nabít zatímco... Oh, Ragnarok rockets? Nice. Longbow rockets? Nice. OK, nějaký jídlo. Můžu to nabít?
No jako můžu vybrat munice, ale nabít se to nedá. Ok, dobrá, to je v pohodě. To se mi líbí, ty různý typy munice do té lodi, to je fajn. Takže další venátor. Ok. A je vždycky tam nějaká událost, ale prostě čeká tam ten venátor, no. Vystoupíme do systému, jen stěží unikneme množství trosek z Tertik, od Tertikonu, které obíhá planetu. Při bližším průzkumu si všimneme jako planety, která jako skládka, která patřila Tertikonům. Nikdy nevíte, co za tajemství skrývá. Můžeme prozkoumat okolí. To může být docela jako negativní, že jo, výsledek tahle. Můžeme něco najít zajímavého, nějaký zásoby, aspoň třeba můžete najít nějaký základní zásoby, jídlo, kredity, palivo, že jo, scrap, munici, zbraňový systémy, můžete najít i něco vzácného. A nebo taky nemusíte najít nic a můžete vám to třeba poškodit loď, že jste narazili do něčeho nebo tohle. Bych to tak viděl. Já bych to tak udělal třeba kvůli událost. Jo, přímo jsme na planetu. Já myslím, že budeme prozkoumávat ten bordel na orbitu. Okay. Rozhodneme se přistát, jenom pár minut po přistání zachytíme záhadný signál, který připomíná šifrované tertikonské zprávy, které přicházejí od někud z planety. Tak jo. Senzor level 3 decrypt the signal. OK. Máme senzory level 3. Tak jo, dobrý. Máme dobrý senzory. Rozluštíme signál data. The data it contains. Data, která to obsahuje, říkají, že ta planeta, na které jsme, je nebezpečná. Tertikoni vytvořili bezpečnostní systém, ale ten se trošku jako pomátl a jede na vlastní pěst a zničil jejich města a vesnice. Super. Také jste se dozvěděli, že signál je vysílán Tertikony, který jsou drženi v zajetí tím bezpečnostním mechanismem. A ten signál jde do různých míst, protože mechanismus vychází z různých míst, protože ten mechanismus je neustále v pohybu, aby zabil ty jakoby nespoutané hosty nebo něco. Ještě by měli něco udělat s tou hudbou, aby ta smyčka nebyla tak absolutně do uší bící. To jsou taky detaily, ale prostě úplně slyším, jak tam se přepne ta stopa zvuku. Rychle zbalíme vzácné nebo hodnotné věci a snažíme se, které můžeme najít, a opouštíme planetu, než signál zachytí naši loď. Najdete to. OK, drone replicant. To bude asi drone part, ne? Možná tohle. So, drone replicant allows you to have your drone created. Jo, to je drone part. A přejmenovali jinak aspoň scrap. Tyjo, mohli přejmenovat scrap jinak, ne? Možná, nebo... Nevím, jako jestli zrovna scrap musel zůstat scrapem. Ne, to je jedno. A jinak jako říkám si, že u takové hry se chce člověk odlišit jako co nejvíc, že to jde, protože už to jádro té hry je absolutně stejný jako jiná hra, kterou... Jde o to, že třeba mě osobně to za stolik jako nevadí, já v tom nevidím problém, já v tom nevidím plagiátorství nebo kopy, nebo taky, jo, to je kopie tohle, to mě absolutně krká vždycky na všech herních diskuzích, jako, o, to je kopie to, jasně, všechno to kopie Pac-Manu, ale nebo Pongu, všechno byla první hra tohle, ale když už tak prostě v místech, kde můžu, tak se snažím co nejvíc odlišit, že jo. Bude zbytečný to pojmenovávat stejně, když se to může jmenovat jinak. Postupu, jo, Venátor, Grosso Venátor. Co je Venátor a proč je to malým V? Zdraví nás, jasně. No, to není třída lodi, protože třída lodi je Anihilátor, to už víme. No. Okay. Tak teď musíme jít po štítech, no. Jako teoreticky můžu udělat, no, musíme jít po štítech, zrušit štíty.
A pak tohle z toho. A ještě do štítu rovnou. Au, vedle. Au. Kritický zásah. Au. Kolik má zbraní, ty vole? 1, 2, 3. Au. Wow. Já si nedostanu přes štíty. Já si zase nedostanu přes štíty těmahle blástrama. OK. Hele, ten EMP blaster byl schopný vyřadit ten štít, nebo jak to je? Počkej, já musím otestovat. Jsme bez štítů. Ty vole! Proč to nedal? Au! Au! To od mi jde zrovna tuhle. Já potřebuji zjistit, jestli to zruší ty štíty, nebo co to udělá. Au. Tyhle, my jsme bez štítů. OK, opravuji. Ono to míjí prostě ten EMP. Je, ono to sebere jenom 15, jíláš srandu. OK, ty vole, tak to jsme v loji. To jsme těžce v loji. Zbraňový systémy, musíme Anubis. Mineme, haha. OK. Tak to byl rychlej konec, ty kráso. You lose. Záhra Trigonu zatím nebyla odhalena. Skvělý. Takže tohle video jsem byl nepříjemně překvapen tím savem, bohužel. Tyjo, všiml jste si někdy toho autosaveu? Já jsem si to nevšiml. Většinou se hra autosaveu, jak se sekne, jako na pár vteřinek, třeba na vteřinku, na dvě. A všimněte si toho, ale tady jsem si nějak jako nevšiml, jestli byl nějaký autosave nebo něco. Je škoda toho soubojového systému, já nevím, je to takový, já bych jel furt ty rakety a ty Anubis bomby, jenže to je finitní, že jo, zbraní, to prostě mi dojdou za každou zákonitě za chvilku, zvlášť tím stylem, jakým jsme, nebo vlastně s tím, s kolika venátory jsme se setkali za poslední čtyři soustavy, čtyři venátoři, no, nebo ještě by byl další, že jo, to by byl třetí, ale ty blástry jsou neúčinný, absolutně, štít, raketa nezničí systém, jako v FTL, raketa nezničí ten štítový systém, takže štíty jsou o něco slabší, ale furt jsou aktivní a ten blaster se stejně přes ně nedostane. Takže buď jediná možnost byla mít buď to silnější blaster nějaký, který třeba má víc výbojů, nebo i když tři jsou dost, jo, nebo silnější poškození možná dělá, že jo, tomu štítu, protože tady se hraje na poškození, ne na zásahy jako v FTL, v tom je to trošku komplikovanější. A nebo prostě používat zbraně, které ignorují štíty. EMP, ten to je absolutně k ničemu, teda proti štítu minimálně, jsou proti těm systémům je to asi dobrý, kdyby se nám podařilo vyřadit štíty a pak to hodit na nějaký systém a ten vyřadit tím EMP pulzem, protože myslím, že EMP pulz se nedá opravit, ne, když je systém vyřazený EMP pulzem, to musí pouze prostě počkat, dokud se zase nenaskočí. No, jenže v tom případě ty blástry jsou k ničemu, my jsme žádnej nenašli. Jeden obchod jsme objevili, tam byly nějaký zbraně, myslím, že to nebyly blástry. Jako, musím ještě nahrát víc v rámci těch soubojů. Protože přisuzovat tohle špatnému nějakému jako balancování je trošku blbý, jako
z hlediska, kolik mám nahráno, protože jsou hry roguelike, které prostě jsou v určitých ohledech nemilosrdný, takže musíte jako buď to opravdu vážit, co děláte, jak to děláte a co používáte a jaký zbraně a tak dále. A nebo prostě občas máte hold smůlu, no, to se v roguelikech stává. V FTL tomu není jinak, tady tomu určitě taky není jinak. Tady to bude ještě o něco těžší nebo složitější. Ale i tak je potřeba, aby ta hra byla nějakým způsobem vybalancována. Nemůže být špatně nějak nastavená. Nemůže být špatně nastavený zbraňový jako, nebo soubojový mechanismy a nemůžeme říct, no ta hra je prostě těžší. To je nesmysl, že jo? Když mám zbraň, která v zásadě neprostřelí, neudělá nic, tak je něco špatně. Ale jo, ještě to chce trošku nahrát. Dál, do budoucna. Velmi pravděpodobně to nebude na video. Velmi pravděpodobně budu pokračovat, až se objeví nějaký další obsah s videama. Takže to byl Trigon. Zajímavá to hra, která má našlápnuto slušně na obě strany. Jednak býti dobrou hrou a jednak býti výsměchem. Nebo, hele, já se vsadím prostě... To, já nevím, já se obávám, že ta hra bude mít prostě negativní recenze jenom za to, že je podobná FTL, stejná jako FTL, ale třeba bude jako dobrá sama o sobě v těch mechanikách. To by bylo blbý. Pokud bude špatná jako hratelnost, mechaniky budou stát za prd a prostě bude to špatně udělaný, OK. Rozneste to na kopitech, přece jenom ty lidi, ty vývojáři po hráči chtějí peníze a chtějí, abychom jim zaplatili, že jo. Já jsem to teda obdržel zdarma, ale po hráči chtějí prostě peníze za tu hru. A pokud ta hra bude špatně vymyšlená, udělaná, tak nesmí jako lidi na nich nechat nič suchou, že jo, to ježišmarja. Nebudu tady sedět a to je skvělá hra, díky, že jste mi ji poslali zdarma, je to nejlepší hra, kterou jsem hrál, klik a po dvou hodinách už co mám nařízený od nich hrát, mimochodem nemám nic nařízený od nich hrát, ale co většinou youtubeři mývají, tak už se k tomu nikdy nevrátí, ale prostě budou mít vystavený video, jak ta hra je nejlepší. A jenom kvůli tomu, že to dostali zdarma, nebo kvůli tomu, že za to dostali zaplaceno, že jo. Většinou naopak já hry, který dostanu, tak k ním jsem ještě extra kritický. No. Ale uvidíme Trigona, ne? Je to verze 0.3.04.6.7.8. Řekl bych docela raná verze asi. Záleží, jako některý hry jsem si všímal, že jdou třeba z verze 0.3 a rovnou 0.9. Že nejdou úplně nějak jako... postupně. No, uvidíme. Já budu hrát dál. Chci se dostat dál hlavně. A co se dá odemknout? Víte, co je špatný? Tady ještě, to je další věc. Že nevidíte dovnitř do té lodi. Že nevidíte, jak má rozložený ty místnosti, ne? To přece není jako úplně zbytečná věc. Takhle jdete dost jako na náhodu. Nevím, by se líbilo, kdybych viděl dovnitř. Furt si nejsem jistý, jestli... V FTL ta posádka jako taková nemá žádný jako extra vlastnosti, schopnosti, skilly, negativní, pozitivní a tak dále, že jo. Tady ano. Furt si nejsem jistý, jestli to, že s nima nemůžete nic, jo, že prostě kliknete nová hra a máte to daný a když budete mít šajze posádku, jakože budete mít třeba někdy, tak si nic neuděláte. Furt si nejsem jistý, jestli to je dobře, jestli by tady mělo být nějaký jako, jak třeba v Hearthstone nebo v karetních hrách, prostě boom, vyměňte, jo, ještě jak se tomu říká, to nějak má nějaký výraz. Prostě tohle a tohle mi vyměňte a dá mi to dva nový a to už musím vzít, ale jako možnost to vyměnit. Anxiety. Zatím teda jako upřímně jsme ještě, ale nenarazili na situaci, kdyby ty schopnosti nějak negativní, mimochodem, myslím, byly jako nějak
aktivní, nebo by nám způsobovaly problémy. Nevím. Uvidíme, uvidíme, až se znovu střetneme s Trigonem a odhalíme, co to je Trigon. Pro dnešek a pro tentokrát je to ale vše. Jak z tohoto videa, tak z této kratičké série ze hry Trigon Space Story. Jak říkám, až bude nový obsah, nebo až se něco změní, nebo něco podobného, tak znovu uděláme nějaký video a znovu se do toho podíváme. Mezitím však já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo a líbila se vám i ta předchozí videa, dejte prosím like, napište komentář, co si myslíte o mém nemilosrdném souzení této hry, že nejsem fair a že to odsuzuju hnedka. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.